První dny v Salieriho baru se dostáhly. Nosil jsem bedny, roznášel vzkazy. Chlapi machrovali a vyprávěli historky ze staré země. Většinu času jsme pročekali. Říkal jsem si, že mě snad život v Salieriho bandě nesemele. Věděl jsem kvůli. Ty jsi to my? Jo. No tak, ještě čeká máš tiše. Trochu pár, jdi do něj. Díky. Tak tady je. Omlouvám se za zpoždění. Sedni si. Dnes vás čeká výběr, hoši. Takže ty budeš řídit, Tome, Pauli, a sam obstarají zbytek. Bude to rutina. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule s platbou opustil. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, nikomu neubližujte. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cennou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Musí věřit, že je ochráníte. Klávání hrát přenechte Morelovi. To není náš styl. Ale účty se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro auto. Jasně, šéfe. Vinny říkal, že pro tebe taky něco má, Tome. Tak za ním zajdi. Nejspíš ti chce jenom povykládat, jak před 20 lety sejmul nějakýho chlápka. Jo, na tebe čekám. Hele, vzpomněl jsem si na tebe. Nosil jsi někdy bouchačku? Párkrát jsem střílel na pouti. Jasně, tak to se nepočítá. Namiř tamhle na ten terč. Ne na mě, ty pitomče. Dobrý postoj, vypadáš drsně. Prásk, mozek po celý zdi. Fajn? Teď zkus nabíjení. Otevři komoru a jdi na to. A ještě něco. Nesmí bejt vidět. Zastrčí za pásek. Tak můžeme. Až se začne střílet, za něco se schovej a neposer se z toho. Díky, Vincenzo. Vážím si toho. Hele, Vincenzo jsem pro Franka a šéfa. Pro tebe Vinny. Dneska si dejte bacha, hoši. Mluvil jsem s Biffem. Morello je prej... Těch aut pořád pěkně vytočený. Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Nejdřív loket, pak dovnitř. Pohoda. A pak celý odpoledne měnit okno. Sleduj. A... Uč se. Ty jsi normální kouzelník, Ralfe. Tak přestaň. No tak, Tome, ukaž, co s tím. Fajn, už se chytil. A máš to. Tak se mějte, chlapi. Jako první je Al. Ten má pekárnu na Longman Street. Víš, kde to je? Jo, vím. Al se zase spozdil? Zjev. To je blbý.
Být musíš občas myslet za pochodu. Jasný. Jen se mě drž. Samé, Pauli, jak se máte? Dobře, co malá Ju? Ha, ta už tak malá není. Začíná být protivná stejně jako její babička. To rád slyším, ale... Fakt, že jo. Máte tu nějaký problémy? Potíže s nějakýma grázlama? Ne. Ne, nic takovýho. Výborně. Takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň kde jsi. Tenhle měsíc je to slabý, Samé. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale... Já přece vím, že bys nám nic netajil. Ale je fajn, že máš starost. Víš co? Bez placení bysme tě s malou Julie jen těžko ochránili. Bude to ještě dneska, Tome. Máme ještě další práci. Kde jsou ty prachy? Infami, fitusi, vojči su kjatej sangue. Na stole, hnědá obálka. Via di qui. Lasciateci in pace. Mám je. Tak zase za měsíc, ale. A dej vědět, kdybys něco potřeboval. Cokoliv. Jasně, Samé. Jasně. A pozdravuj od nás mámu, jo? Tak fajn, další na řadě je Eugene, čínský obchod na Tallow Street. On ještě žije? Drží se, ale prej to přebírá jeho synovec. Chlapík, co provozoval tenhle další kšeft, se vlastně nejmenuje Eugene. Je to Číňan, ale zní to jako Eugene. Takže mu tak říkáme. Pauli mu tenkrát narval hlavu do pokladny. To bylo v 27. Jo, byla to sranda. Od té doby žádný problémy. Když se koukneš, pořád tam tu krev uvidíš. Nejde to smejt. Pár takových lidí si držíme, aby bylo gangům v čínský čtvrti jasný, že je to pořád naše město. Ale toho Eugeneova synovce neznáme. Možná mu to bude nutný vysvětlit. Tady to je. Tenhle si obstarám, Samé. Jseš si jistý? Jsem si jistý. Jako bych měl spoustu práce. To si ten obchod vyřídí sám? Já, když se v Paulím nahromadí pára, musí ji někde vypustit. Pak je lepší nechat ho bejt. Prostě to tak má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš bejt velkým samotářem. Pak je spokojený. Teď si ten Eugeneův synovec asi moc neužije. Když se Pauli rozjede, nejde ho zastavit. Kdysi jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbrooku a ten nakonec skončil na vozejku. Už jde. Je to rychlík. Jeď, než se to ukážou cajti, Tome. Další na seznamu je Bill z motelu.
Eugene Synovec nám zaplatí příští týden a přidá k tomu malej bonus. Jak je na to? Bude v cajku. A co pokladna? Jo, tak na ty je kapka krve. Kapka? Nic, co by nedokázal setřít, až se zase postaví na nohy. Vyrazíš s náma zase někdy, Tome? Mohl by si poslechnout další historky o čínských synovcích, co musí drhnout krev z pokladny. Ale jo, nebylo to nic těžkýho. Nic těžkýho. Co myslíš tím? Nic těžkýho. Nevím. Přijde mi, že vám to jde samo, tak třeba mě to půjde taky. Takže by to zvládnul každej? Já s Paulím tohle děláme už kolik let. A ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš? To přece netvrdím samé, já... Děláš to jen jedinej den. Nemáš páru, co musíme dělat, nemáš páru, jak to musíme udělat. Samé, asi bys měl... Ne, Paulí, tenhle smrad si myslí, jaký je mistr? Takovýhle machírky posílám na Krchov. Myslím, že by ses měl omluvit, Tome. Tak omluvit, jo? Já bych se i omluvil, kdybych neviděl, jak se mnou chcete vyjebat. Dostal si ho, Samé! Dostal si ho! Až odsud cítím, jak jsi nasral do kalhot. Ne, nedostal. Když nastoupil malej Tony, měl jsem ho už na kolenou, než mu došlo, že si z něj dělám prdel. Jo, ale ty jsi svedl o poznání líp. Do hajzlu, jak já to tady venku nesnáším. Ty to nesnášíš skoro všude. No jo, ale tady hrozný. Jak to, že vybíráme i takhle daleko z města? Mimo město je to nejbezpečnější pro obchody, pro karban, prostě pro většinu našich kšeftů. Dneska můžeme čekat velký prachy. Chlap je zadlužený. Jestli to nebude balík, šéf bude nasranej. Jo, tohle místo generuje pěkný zisky. Největší balík často vyděláš na místech, o kterých bys dvakrát pohledem nezavadil. Nedávno si v tom motelu přišli na životní kšeft. Pro kubánskej rum je to poslední zastávka před Lost Heaven. To se vozí tak daleko? Jasně. A díky tomu ho my můžeme prodávat tak draho. V pilovém motelu teď probíhají všechny předávky. Salieri ho má teď pod ochranou, ale pouští tam i ostatní rodiny. I Morella? Aby byl klid? Jasně. Navíc je to tak daleko, že je to každému uprdele. Dokud to všem ponese prachy, nikdo se do toho srát nebude. Stejská se taky někomu po výhledu na chodníky a ulice? Že bys neměl slabost pro přírodu, Pauli? Ten nemá slabost pro nic. Pro přírodu, pro venkov, pro město. Jak já to tady nesnáším. Jako když se musíme brodit polem, aby jsme si předali nějaký skurvený chlast. Vždycky skončíš poklena ve sračkách a k tomu je tma a zima jako kráva. A proto je dobrý, že tě tu máme, Tome. Můžeš dělat všechno, co Paulí nesnáší. S radostí. Tak fajn, tady to je. Konečně. Počkej na nás tady, Tome. Hned jsme zpátky. Dobře. Kriste, pane Pauli! Vyříct Salierimu, že odteď je to tady naše. Kapíš? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tvý kámoši. Běž pro sama, chtějí z něj vymlátit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká! Dostaň sama ven! Dobře. Vydrž. Trochu tě schladím.
Tohle je mnohem lepší než kvém. Myslím, že nabíjí. Nemám co střílet! Same? Že ti ale zřídili, kamaráde. Tak pojď. Bože můj! Dáme tě zase dokupy. Máš tu jej kořínek. O to hezlo. Sebral ty prachy, Tome. Já toho šmejda chytím. Uvnitř. Je dobrej. Tak mazej pro ty prachy! Kdy mi došla skutečná cena. Co to obnášelo dostat se dovnitř? Měl jsem se sebrat a vypadnout. Ale už jsem nechtěl být nula jako kdysi.